večer, dámy a pánové, tak já jsem stál dneska zase v koloně, teda já tomu říkám spíš zácpa. Mně to připomíná spíš zácpu než kolonu v Praze a asi hodinu na nábřeží nebo hodinu a půl, takový ten pražský standard. A tam nějaký blbec na to nadával, že my tam jsme v takové zácpě a primátor, že prý lítá někde po horách. A já jsem si říkal, ty blbečku, teď my o něm vůbec nic nevíme, nebo málo, oni občas ta rádio noviny přinesou, ale já akorát vím, že je v tom základním táboře teďko. Ale já třeba nevím, jestli má dobrý lana, dobrý skoby, jaká zácpa ve městě, no tak stojím 2-3 hodiny, že jo, nebo když tady bude olympiáda, tyhle ty pitomosti, to mně přijde celkem bezvýznamný, ale je to nervák, jestli to vyleze bez kyslíku nebo s kyslíkem, bude mít dost kyslíku. Rozumíte, čili já si myslím, že to je úplně obráceně, tyhle ty prkotiny, jako co je ve městě, nebo jestli vybouchne plynárna, no tak se opraví, no. Ale kdo má primátora, který leze na Mount Everest? Nikdo. Jenom my. A další věc je, upřímně řečeno, já nebudu klidnej, dokud se nevrátí. Jo, protože když tady je a je nějaký malér, tak já si vždycky říkám, BEM to vyřeší. No ale teď to je nervák. Pojďme se podívat, co nám přinesl tento týden. Prosím vás, dneska mám jenom jednu zprávu, ale za to výživnou, protože, jak víte, o nedávné aféře myslivecký, když šlo o ten odstřel Čapy a Madly, což je velký skandál mediální, protože to poškodilo jaksi obraz myslivců, tak napsal nějaký divák velmi dobře, jak nebezpečná je znělka večerníčku vlastně. A teď dávejte pozor, večerníček se pohybuje po pochybném schodišti bez zábradlí. Chladnokrevně přitom škodí životnímu prostředí rozhazováním papírů, které patří do kontejneru s recyklovaným odpadem. Večerníček na konci schodiště bezmyšlenkovitě skáče do neznámých hlubin. Stále se přitom usmívá, což může u nezletilců evokovat pocit, že by měli napodobit jeho sebevražedný skok do hluby. Večerníček, ač zjevně dítě, řídí automobil, to znamená nemá papíry, a navíc se nevěnuje plně řízení. Opět se usmívá, ačkoliv není připoután bezpečnostními pásy. A u dítěte to může evokovat představu, že řídit bez řidičského průkazu, bez připoutání pásem, je velká legrace. Večerníček balancuje na nebezpečné tyči, zakončené kolečkem. Nevěnuje se dostatečně řízení, čímž ohrožuje nejen svoji bezpečnost. Napodobení večerníčka může způsobit těžké úrazy a automobil, který používá večerníček, svými splodinami unikajícími z výfuku ani náhodou nemůže odpovídat platným normám a jistě by nedostal osvědčení o technické způsobilosti. Který pořad má ještě podobnou znělku jako večerníček? Takže se ukazuje, že my jsme s večerníčkem buď kontroverzní, jak se v Čechách skutí říká, anebo přinejmenším pro děti nevhodní. Tak, to by bylo všechno. Tak. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych přivítal našeho prvního hosta, kterým je paní Dana Drábová. Paní Dana Drábová, ředitelka Státního úřadu pro jadernou bezpečnost. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste si přinesla nějakou tyčku? No to já jsem, když jsem uvažovala o tom, jak kompenzovat to zklamání, které vás a diváky nutně čeká, jste si pozvali nudného státního úředníka. Myslíte, že z vás nebude vyzařovat pozitivní energie? To se mě vyzařuje neustále, ale někdy je to těžko měřitelné a nevypadá to tak. Čili byste to ráda nahradila tou tyčí? Ráda bych to nahradila tou tyčí, za určitých okolností by to bylo možné. Jak jsem si říkala, dobře, tak exkluzivně pro pana Krause. Kus, že bychom tady udělali malinkou ozáření nějaký, jo. Toho palivového proutku, který se používá v jaderných elektrárnách. Jo, to jsou ty tyče, to jsou takovýhle tyčičky jenom. To jsou takovýhle tyčičky, ono pravda, v tom reaktoru jich je asi 50 tisíc. Aha, tak to je hodně, no. 50 tisíc těch tyček. Pardon, dovolíte? Jo, prosím. Abych jenom, no ale to jako moc nevydrží třeba, ne? No a musí to vydržet neuvěřitelný věci, protože třeba průtok tím reaktorem je 80 tisíc kubíků za hodinu. Průtok. Tlak 150 atmosfér, teplota 320 stupňů. Měla by být. Je. No když stoupá? Když stoupá, tak se musí snížit. A když se to nepovede? Když se to nepovede, povede. Tak se použije jiný prostředek. Jiný prostředek. Řekne se, prosím vás, stěhujem se. To
až v posledním okamžiku. To až v posledním okamžiku. Jaká je tam taková lhůta na to zdrhat předtím? No. Tak ona na takovou tu velkou zdrhačku, to je asi kolik času? Lhůta na velkou zdrhačku je hodně, hodně dlouhá, protože i když se něco nepovede, tak ta elektrárna je udělaná tak, aby nikomu neublížila. Leda sobě. Leda sobě. No to ať si mrcha se sebou dělá, co potřebuje. Ano, tak je to dělaný, tak je to projektovaný, vyrobený a stavěný. Ne, tak počkejte, já jsem velký příznivec jádra, abyste věděla, jo. Já se s váma taky nepřu. Ale znáte to, lidi jsou z toho takový vždycky trošku, nebo obávají se to, mají z toho přirozeně obavy, je v tom kus ohromného nebezpečí, teď byly ty maléry, že furt vytékala nějaká voda. No to je velký malér, opravdu, zejména když se z toho udělá havárie. No ne, co to je, jak tečou furt ty vody z toho? To je ostuda. To je normální ostuda, ale zase na druhou stranu. A jako koho je to ostuda? Ostuda těch lidí, kteří to zařízení mají v ruce a kteří se mají starat o to, aby se tam takovéhle věci neděly. Protože ta elektrárna sice je udělaná, takže s tím počítá, že občas může nějaký těsnění selhat nebo nějaký z odpuštění ohráblo zapomenout zavřít ventil. A tam jsou hodně zaměstnaný ohrábla? Málo. Já bych žádný elektrárně moc ohrábla nedával, že jo? Hrábla všichni potom. No jo, ale zase na druhou stranu takový ty statistický Gaussovy rozdělení platí všude. Jo, takže čili bez ohrábla se nepořídí no, nic. No přesně, tak hlavně. Ať hráblete, kam hráblete nějaký ohrábla, tam bude. Tam bude. Že jo. A musíte s tím počítat, že tím pádem. Čili to je chyba ohrábla, že vytekla voda. Z větší části. Z větší části. No. Ale abychom, pane Krauzi, trochu zvážně, když dovolíte. No. Protože na těch jaderných elektrárnách, stejně jako v jiných rizikových provozech, to procento těch lidí, kteří skutečně by se dali tímto hanlivým slovem nazvat, je velmi, velmi malý. Oni jsou hodně pečlivě vybíraný. Na druhou stranu, nikdo, ani já a určitě ani vy se nevyhnete chybě prostě. No tak ale já proto nedělám jaderný elektrárny. Ale i kdybyste dělal, tak by ta jaderná elektrárna se vám ubránila, to se vsaďte. Jo, no a teďko ještě tam je ohromný problém ten odpad, že? Co s tím odpadem, kam se to fláká potom? Ale když ono, ohromný problém, no ohromný problém se z toho trochu dělá. Tak za problém s normálním odpadem, na to je jaderný. No to jo, ale toho normálního odpadu si my civilizovaný dokážeme natvořit strašlivý objemy. Ten jaderný má nepříjemné vlastnosti, ale ta příjemnější je, že je ho poměrně málo, objemově i hmotnostně. Což znamená, že i když ty nepříjemné vlastnosti a velmi nepříjemné vlastnosti má... Ano, tak zabíjí, to je velmi nepříjemná vlastnost. Je-li s ním nesprávně nakládáno, mohl by zabít. To není stejná věta. No dobře, ale co to znamená správně s ním nakládat? Znamená se k němu nepřiblížit, že jo? Znamená ho dobře izolovat od lidí a od životního prostředí. Ale tohle to je inženýrská záležitost, to je zvládnutý prostě. No zvládnutý, ale jsou tam ty chyby, přijde ohráblo a ozáří mě, že jo? No je rozhlábný, je ohrávný, protože to tady je zabalený, špatně utažený těsnění. A já s ním zvědavej, ukáž se to. Špatně utažený těsnění a kontejner na vyhořelý jaderný palivo jsou teda hodně, hodně rozdílný technologie. Počkejte, ještě do čeho se to balí? No, tak... Kdyby jsem to věděl, kdybych to viděl, kdo to nalez. Ten kontejner na vyhořelý palivo je vlastně, no... Jak to jednoduše říct? Obrovský tlustostěný sud, 3 metry na výšku, 1,50 m v průměru, do kterého se vejde zhruba podle toho několik desítek těch vyhořelých palivových souborů. Má několik bariér, tak aby ty palivové soubory byly dobře teda izolovaný, aby byly dobře odstíněný. No a tak mi řekněte, kolik těch sudů udělá Temelín za rok? Málo, Dukovany, Dukovany za 20 let provozu jich udělala asi 80. A kde jsou? V baráku, který stojí na území elektrárny. Já myslím, že řeknete věčný, tam nahoře v tom domě. Víte co, já bych ho docela chtěla, ten kontejner, on totiž, ne, to je jaderný palivo. Jako byste chtěla ten plný kontejner? No, jo. Já vám řeknu proč. Že byste si zašajnila sama, jako. Ne, ono to na povrchu nesvítí. Skoro, to byste skoro nepoznal. I s velmi citlivým měřícím přístrojem, jo. Ale... ono, to vyhořelý palivo, i když ta štěpná reakce u něho neprobíhá, tak má takzvaný zbytkový teplo. A to není malý, takže ty kontejnery na povrchu mají někde mezi 40 a 65 stupni. A proč se to nevyužíváte? No, vidíte to. Protože se to musí tak dobře hlídat, aby do toho nějaký to ohrálo. No, to je, mě to řekl, já přitopím, hele, a zatopil by celý vesnici. No.
No a ještě teda, vy jste přesla tu tyčku a ještě nějaký měřák prý máte. Jo, tady na té. Máme měřák, aby jsme... No, a to je měřák na co? To je na radiaci? To je měřák na radiaci. Tyčku mám takhle svěřím. Ano. Nebojte se, jediný nebezpečí, který hrozí, je vypíchnutí oka. No a počkejte, není to nějaká, co jste včera vyndali z temelína? Ne. Ta tam nikdy nebyla. Ta temelín neviděla ani neuvidí, ne. Takže to bych vám to sem přece netahala. Mně by hrozilo něco jiného, jo, než vypíchnutí oka. Že byste pak říkala, tak ten blbec si to ještě rád vzal? Tak a tímhle se měří jako radiace tady v prostoru třeba, jo? Ano. No. Protože radiace, tak nám to vesmír a příroda dali do vínku, je všude. Je všude, ano. Úplně všude. A tímhle se měří, jaká je míra, jo? Tímhle se měří, jaká je míra, je to takový přístroj, který dokáže dobře indikovat. Vymysleli ho původně pro americký celníky a pohraniční policii, aby měli něco, kdyby jim tam někdo chtěl něco ošklivýho propašovat. Takže to, jo, se nosí na pásku. Ano. A je to velmi citlivý. Může to být tichý, může to být hlasitý. A no, co je to? Takhle to registruje záření, který tady prostě okolo nás všude je. No to tady nebylo, dokud jste nepřišli. Já to nechám vám to tady, jo? Jste nasáklá, hele. Tady nebylo, kolik toho je? Málo. No málo, no od vás akorát. Běžte tam, hele, vemte si to do ruky. A nebyla jste včera v tomhle, se podívat v elektrárně? Včera ne, převčírem. Jo, no ne, že ty včera byste měla vyhodit vždycky asi, ne? Proč? Ne? To taky něco nasákne, tak tam je zvýšená ta radiace trošku, ne? No, zase velmi málo, konec konců, no, na reaktorovém sále byste mohl přespat a nikdo by se nemusel starat o to, jestli se vám něco stane. Ta dál 20 let. Tak. No to nevím, jestli byste spal většině, protože ono tam přece jenom, když něco, tak je randál, jo. Trošku. Je randál? Hm. Jak to? Elektrárna je o čerpadlech. Čerpadla. A to... velmi výkonných čerpadlech. Tak to tam učí. No, takže zaprovozuje tam opravdu poměrně. No a teď si ukážeme, že tohle opravdu je uran. Jste se rozesmála, že tohle je uran? No jasně. A já si tady s tím jako blbec hraju? Dejte to pryč. To bych do vás v životě neřekla, že se budete bát přírodního, tedy... čerstvýho uranu. Tohle není přece čerstvýho uranu, se docela bojí. A pro všude, ty to máte v těle. To je být, čili byste mě přišla ozářit a hajdy domů. No to víte, že jo, já se tady s váma budu ozařovat, ne, ale abych byla hloupá. Ale ukažte to ještě jednou. No, tak jo, tak jdeme. A to když se k tomu přiblížíte, no čili, když to takhle řve, tak už je to závadný, ne? Ne, není. A jak teda to dělá, když je to závadný? To by se vám tady místo pětky objevila devítka, to už je jako věc, kdy to ještě není závadný, ale už byste se měl starat, co okolo sebe máte. A závadný je to od kdy teda? Na to existují limity, tohle to je opravdu... Posílemte. Já si to klidně vemu, já se toho nebojím. Já s tím, že jo, s uranem. No ono to opravdu k ničemu jinému není, než do té jaderné elektrárny, a nebo pro to, abych vás tady s tím bavila. No tak je to taková zábava jenom pro někoho, že jo. A to se nevypadá, že byste se tak moc bál. No počkejte, jsou ještě nějaké chvíli jaderné vtípky? Existují ještě jaderné vtípky, ale to já jsem si říkala, že to nebudu přetěžovat jadernýma vtípkama, ale mám tady sebou věc, která... Jste scout? Nebo byl jste scout? Počkejte, neříkejte, řekněte, co sebou máte. Ale ne, nebojte. Ne, ale že jako, co to je tak za to? Tak byl jste scout? No podle toho tak na takovýhle uranový nějaký dovádění jsem nebyl. Používal jste buzolu? Buzolu? Hmm? No to jo, to vím, co je. Měla svítící ciferník? Ne. Tak, to jste byl teda opravdu asi vybavený. Já mám hodinky svítící. No, to z největší pravděpodobností něco radioaktivního bude. Ale... No, tam je fosfor, ne? Ono se někdy dával fosfor, ale někdy se taky dávala rádiová barva. Ty hodinky tak, pak tak svítily pěkně. No. Tak zkusíme změřit, ne? Ty hodinky? Ale počkejte, tohle si musím dát někam jinam. Je jako, že mě změříte, jak mám radioaktivní hodinky, jo? Pakli vůbec, no. A jsou třeba lidi rozdílně radioaktivní? Jsou. Jo? Jsou. Ukažte, jak vy jste radioaktivní. To on to neumí. Tak citlivý to se není. Není, aha. Mm. Zkuste to na mě. Co je? To máte s tou uranem. To mám z cítičky blbý. Čili
No tak u vás není nivu. Tak ještě uděláme tady. Ten je ale trošku radioaktivnější. To udělá ta kamera možná. A nebo ta kamera. Ale, takže lidi jsou... Tak ještě můžeme tady. No tak pán je málo. Asi jako je línější. Ale... Čili každý je trošku jinak radioaktivní. Trošku jo. No. A ještě mě řekněte, když jste teda ředitelka úřadu pro jadernou bezpečnost, co mám dělat já, abych byl jaksi v bezpečí proti jadernému nebezpečí? Bez ohledu na ty vaše elektrárny, které máte na starosti. Věřovat úřadu. No to dělám, jako co mi zbývá. Když vám nebudu věřit, tak co? Můžu hodit novinama, to je všecko. Ano. No, no ale jinak ve svým soukromí, kde ještě je takový výskyt třeba nebezpečný, nebo na co bych si měl dát pozor? Víte co, já na vašem místě bych se hodně ptala, pokud chodíte k doktorovi, já vám to moc nepřeju, proč mě chce rentgenovat, jaký má ten cajk, jestli, když byste šel na rentgen zubů, tak jestli vám dá nákrčník, který vám odstíní to záření rentgenovský, tak aby nesvítilo tam, kam nemá. A co si plánujete, když nebudete tady hlídat jadernou bezpečnost, co byste tak si představila, že byste dělala? Jako myslím, když třeba byste měla volno. Jo, když bych měla volno, když bych měla dlouhý volno, to se taky státním úředníkovi může stát mimochodem. No, tak bych konečně po pár letech si to zatrénovala trochu a vyrazila do hor. Protože taky do hor, jo? Hory mi chybějí. No jo. Jako BM, jo? Ale ne na Everest. A to je nějaká úřednická nemoc v Čechách, ne? Vy chcete všichni do hor? No, tak se to sešlo. Dana Drábová! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Kabát! Pardon. My na to nejsme. Guilty Krtek Joy. Pozoruju krtky, jak marně čas utrácí, když dělej ty svý hrudky. Mám vody plnou konvicitou, zmařím jejich píly. Už se těším za chvíli, jak krtkům dojdou síly. Ale oni plavou, zakloněnou hlavou, prsa nebo znak, ano je to tak. Ale oni plavou, zakloněnou hlavou, prsa nebo znak, ano je to tak. Celou zahradu a všechno luční kvítí, to se potom černý krtek mnohem lépe chytí. Najdi tu správnou díru, do který se voda leje, jestli to nezabere, vím, co se ti tam děje. Oni ti tam plavou, zakloněnou hlavou, prsa nebo znak, ano je to tak. Ale oni plavou, zakloněnou hlavou, prsa nebo znak, ano, je to tak. Vraťte portu Trumpu. Večer. My jsme tady tolik lidí na Polovce ještě neměli. Dobrý večer. Ještě jednou, dobrý večer. Ještě jednou, Josef večer. Dobrý večer, prosím. Dobrý večer, pánové, prosím. Posaďte se na pohovku, pod pohovku. Nebude vám vadit, když vás tak zhruba představím jako Kabát. Ale samozřejmě skupina Kabát nás bude reprezentovat v soutěži Eurovize, což je zajímavé, protože jste vyhráli vlastně tu českou soutěž a teď půjdete do Helsing, že jo, kde budete v nějakém finále a pak postupují ještě nějaký do úplného finále, nebo jak to je? Semifinále, finále, čili je to v podstatě jako fotbal. Co jste tomu říkali, když jste vyhráli? Já jsem koukal Gvejr, jo? Já jsem teda byl z toho velice překvapen, protože jsem to nečekal. Já taky ne. Co by... Já to čekal. Vy jste to čekal? Já jsem to čekal. Já bych vás měl teda přece jenom stručně představit, pánové, tak jestli byste mě pomohli s tím, že bychom to vzali tam nebo od vás třeba. To je Hurčík, Radek Hurčík. Radek Hurčík, ale k tomu říkáte Hurweis, že jo? Čili bicí. O něm tady mám zajímavý informace. Co byste tak o sobě řekl?
Já vám dám mikrofon. Tak to je, rozumíte, jedete do světa, musíte umět o sobě taky něco říct. Hej, jasno. Co byste tak, pane Hurvajzi, o sobě řekl? Co bych tak řekl? Celku nic. Já vám řeknu, co tady mám o vás já, jo? Není o něm co říkat. Hele, na bubny má oblíbenou hospodu v Koštanech, je to pravda? Je to pravda, Sokolov na Koštanech. Kde pořád vysedává, když nehraje, prej? Samozřejmě. Jo? Jinak hraje na bubny, což jsme viděli. Hraju na bubny. A má vynikající zahradu s vycpanýma ptákama. No jenže, když přijde špalek ze psem, tak mě všechny sežere. Počkejte, vy máte fakt zahradu s vycpanýma ptákama? Jo. A to se dá léčit, ne? Nejenom ale vycpaný, protože, pardon, můžu? No bude, no tady je úplná svoboda. Je, super. Já jsem k němu jednou přijel, to měl nově udělaný nějaký bazének a říkám, je, Hurvajz, ty máš kachnu. Jo, a teď jsem tam šel k té kachně a říkám, pojď sem. A říkám, to je jaká cvičená, že se nebojíš, jo. Ona byla gumová, ale já jsem to poznal. Ona byla gumová. Ale až asi ze 2 metrů, já jsem tam 10 minut okolo ní poskakoval. Já jsem opičky. No ne, nebo jestli zná pravou kachnu. Jestli nezná jenom tyhle umělý. No on umí vařit, to je jeden z členů kapely, který umí vařit dobře. Je dobře vařit. Těch kachen už bylo i nepravých. Jo. Vlastně pravých. Dobře, tak prosím, panové, dál, prosím. Tak co byste tak o sobě řekl stručně? Ota Váňa, kytarista? Já hraju na kytaru v kabátech. Já vám již tak pak můžu říct, co tady mám po vás já, jo? Mluvte. Jste se odstěhoval z Prahy jediné, jo? Steplic, teda do Prahy. Jezdí na kole? Jezdím velmi rád na kole. Staví barák, takže nemá čas na nic jinýho. A mluví jenom o okapech, cihlách a elektrice. To volal Milanovi, ne? Ne, tak já se ptám, z čeho máte okapy? Ne, na kole jezdím, protože to mě strašně baví. Povtedy čte do toho mikrofon. Jo. A z čeho máte okapy? Okapy ne, ale s okapama problém nemám, ale měl jsem problém s komínem, teď byl takový orkán, že jo, jak se jmenoval Kiril. Tak jsem přišel domů a komín místo na střeše byl na zemi. A vy si to stavíte sám? Ne, to ne. A on se leží postaví na zemi a pak ho... Ono tam chtěl dát hotovej. Líp se dělá na zemi, že? Jo, tam dá. No, kdybych to stavil sám, je to možná dopadlo líp, jo, ale tohle... Dobře, to... tak děkujeme, prosím. To je Tomáš Krulich. Tak. Tomáš Krulich. Tak rovnou, co tam máte? Vy máte 2 obrovské uchylky, ale to vám řeknu, až o sobě něco ne, počkejte, na mě nekoukejte, tam máte diváky, publiku. Tak prosím, co byste tak o sobě slušně řekl? Já hraju taky uchylky nechte mě. Já hraju taky na kytaru. Taky jinak tady čtu, že máte obrovskou motorku, 3-kolku. No, mám. A jste v nějakým motorskářském klubu a jezdíte prý hrozně rád na kole? No. A nejdřív prý ráno jezdíte na rotopedu a pak ještě jdete na kole? No, protože se na tom rotopedu vždycky s potěm roztanu chuť natočený, jo, tak běžím do garáže pro kolo. No ne, vy třeba ráno vstanete, nejdřív si jedete na rotopedu, jo? No. A to se tak rozjedete, že si jdete pro kolo a dorazíte to na kole. Říkám, že na tom rotopedu se spotím. Dostanete chuť natočený a jdete si 100 km natočený. To tam je taky napsaný, jo. Tady je všecko. 100 km to ne. Dobře, tak prosím, ještě. Milan Špalek. Já mám tohle, to v pohodě. My jste v pohodě. No, a teď bych se třeba zeptal, jak pánové děláte ty vaše písničky, jaký máte takový koncept? Třeba pokud jde o skládání, nech to vůbec vznikne, tak nejdřív někdo přijde s nějakým nápadem na melodii, to jsem tady čet, že chlapíci kytaristi přijdou s nějakým riffem nebo s něčím, jo? Tak to funguje, ano, funguje to tak, že vlastně oba kytaristi a Milan se vždycky slezou doma u někoho a ten holej, tu holou kostru udělají doma, no a to se pak všechno přenáší pak do studia, kde se to už vlastně s těma zvukama, který by se pak měl objevit na CDčku, na texty. Nahrává. Texty dělám Milan. Texty dělám já. No a jak vy děláte ty texty, jako, že se necháte inspirovat tou muzikou? No přesně tak, no. Jo. Já prostě počkám, až kluci vlastně udělají nápěv, oni přinesou nějakou pecku, já se pak nechám inspirovat tím nápěvem a podle toho? Na to text. No a text na muziku to vy neděláte? To neumím. Já nejsem básník a vůbec tohle to nezvládám, prostě akorát zkouším psát na těch melodie, no. No a co, když oni se přinesou? Tak nic nenapíšu. Tak nic nenapíšu. Čili je obdivovný, že furt něco nosej, ne? Oni furt něco nosej a furt něco píšu, no. Jo. Akorát, že já teda píšu málo, protože oni málo nosej. Takže my máme 3 roky vlastně pauzu a on pak málo zpívá. On málo zpívá. Tudíž málo jezdíme a málo hrajeme. Čili oni jsou ale k ničemu vlastně. Oni jsou vlastně k ničemu. No hele, a jak se chystáte na ten Eurosong? Byli jste se tam podívat aspoň nebo něco? Někdo z vás? Jako ve Finsku? No.
Já teda ne, osobně. No ne, tak nebo není to potřeba teda, čili vy tam přijedete a zase odspíváte. No, tak jako jsme to udělali tady, že jo, přijedeme, no. Odspíváme, no a uvidíme. A uvidíte. No a jsou tam nějaké podmínky, musíte zpívat to, s čím se tady vyhráli? Jsou tam takové podmínky docela jako ostrý na to, teda, že my jsme zvyklí tak trošku free všechno dělat. Tak třeba ta písnička nesmí být další 3 minuty. No, a ta vaše jak dlouhá? Což 3 minuty. 3 minuty po úpravě. Typický jenom soupravě, ale po úpravě. Protože no, měla 3.15, 3.20. Měla 3.15, ale vyšmykali. Pak třeba musíme hrát v tom, v čem jsme vystupovali tady. V Čechách, tak to samé oblečení musíme mít tam. A proč? To já nevím, tady já finsky neumím. Ale je to divný, ne? No, je to divný, a smí se to vyprat ty šaty mezi tím? Já jsem se ptal taky, jestli trenky si můžu vyměnit, že to by mě Libuška asi přerazila. Ale pak ještě, já nevím, co tam je za podmínky, jsou tam docela podivný, jako jí. No a to bude jako živý koncert? To je, studiu, kapela to má udělaný tak, že muzika je half playback, nebo playback vlastně, a já jsem živě, já zpívám živě. Nebo vokály, všechny vokály jsou živě. Vokály, že by se tam nemuseli jet ani, nebo kdo nespívá? No, nespívá, ne. Pojď si by tady mohli zkoušet nový písničky, že? Ne, jedeme všichni, no, ale je to... Teď jsem přičel, že tam bude taky DJ Bobo, nebo jak se jmenuje, že? Opravdu? No, zase. No, se kvalifikoval. Za co? No, za co? Za písničku nějakou? Tam se za nic jiného... No, za Švýcarsko. Za Švýcarsko. No. Tam se za nic jiného nelze dostat. No, ale tak já nevím, proč tam jde ten zbytek z té české televize. Vy nehráli nikde. A tam jde zbytek z české televize? No, ty co dělají tam pořád, jo? To by bude dát 200-300 víc. No, to budou 3 speciály, aby... To tady bývá, to je taková ta česká přísavkařská metoda. Ale tak dřív to byla taková Nobel soutěž a teď to vyhrajete vy, to je zajímavý, ne? No. Všechno upadá na světě asi. Asi, že jo, vlastně tak líbí zvlášť. Já jsem si říkal, tak nic proti vám, ale to byli dřív takový, pamatujete to? Ne. Nepamatujete? Pamatujete něco vůbec? Když jsem v takovém tom klidném období, že používám pivo, který nemá alkohol, tak si pamatuju hodně. Hodně, ale jinak normálně jinak to pivo to bere sebou. Tak to musíte vědět od sebe, že jo, taky v tom ne, věku už jako si člověk pamatuje prd. Já si pamatuju dobře všechno. Vy nepijete? Ne. No, protože bych byl blbej. To jsem radši chytrý, ale střízlivý. No. Teda chytrý, prostě normální, že si pamatuju, no, třeba cestu domů a takovéhle věci. No. No. Kde jste to skončili? No tak vy pijete ale silný pivo. No, no. To je driák. No a teďko ještě jde o to, kdybyste postoupili ještě do toho finále, to už by mohlo začít třeba s Evropou, hele, co se děje, že? Je to možnost, no, je to vlastně, já nevím, jak to tam je, je tam 41 účastníků v tom semifinále, ale nějaký země, který se umístili minulý rok do první desítky, myslím, postupují rovnou do finále, on je to takový zamotaný celý. Nevím, 10 postupy, hele, a nějak zařídit se to tam nedá, jako? Po naše. To by muselo Česká televize, bo. Co? Nepropijem to radši ty peníze. No ne, tak za tu víru. Vy si to budete pamatovat, já ne. Mě to bude. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Karla Plhoňová. Já se omlouvám, že zrovna na vás vyšlo takhle zakabátěnej pořad, ale... No, já jsem si musela dát pozor, abych nestoupla na kabát, ale... Ne, ale my to považujeme za úspěch tady, že kabáti jedou na ten Eurosong a dokonce každá kapela, která postoupí na Eurosong, si tady sama může zahrát, anebo když vyhraje cenu Grammy. Ale měl bych říct, že vy jste Miss Akademie 2007. Ano, je to pravda. Je to pravda? Ano. Máte to potvrzený nějak? Tak nebo kdybych tomu nevěřil? No, nějaké ceny doma mám už, takže... Ne, doma, tady sebou máte nějakou tady průkazku. Sebou, já jsem si sebou přivezla taky jako šerpu, že třeba... Šerpu? Ano, šerpu. A proč jsi nepřišla s šerpou? V šatně, protože já se tak jako nerada prezentuju v takových těch jako... No, já rád, já bych si to vzal sám. Já myslím, že by vám slušila, no. Já myslím taky. No, tam by aspoň nepadala z těch ramen, tak jako mě. Na mě by nepadala. A kdyby padala, já bych jí přidržel. Ale vy jste Miss Akademia 2007, což teda znamená, že jste vlastně ne nejhezčí, ale taky nejchytřejší. No, nebo nejvzdělanější, nebo jak je to? To je takové jako klišé. Ne, klišé, no to pojďte, to se naučte, je asertivní, čili jste nejhezčí a nejchytřejší. A teďko tak... v jakém okrsku, jako, nebo? Tak ta... Tak ta soutěž jako má takové motto, že i vzdělaná dívka může být krásná. No to rozhodně, tak já ji nepoznal, ale mě zajímá.
Takže tím by se samozřejmě to neznamená, že je nejchytřejší, že? No tak jaká je, když je Miss Akademia, tak určitě je jako nejhezčí a zároveň? Tam podmínkou je, aby ta dívka byla vysokoškolačka, nebo no, studovala alespoň vyšší odbornou školu. No, aby jste vysokoškolačka. Takže tuto podmínku já splňuju, já no, studuju ve Zlíně. Proto já jsem taky neúčastnil se té soutěže. A to je škoda, ale já myslím, no, že byste se tam krásně viděli. No já budu Miss Gimple. No ale ještě jsme to nedopověděli, čili vy jste pak byli v tom semifinále. Ano. No a tam jste taky měli tu promenádu jako? Tam jsme měli, ano, tam jsou promenádu. A co jste měli na sobě, plavky taky? Plavky jsme si černé. No čili klasika, žádná akademia najednou, ne klasika, lidovka. No, ale důležité bylo, že jsme museli vlastně tam vyplnit takový, tam nám dávali test. Jo, tam se dělali test. Aha. A ten test byl, jako nebyl znalostní naštěstí teda. Proč? Ale tak ono by to bylo takové těžké, protože... Co no tam byl test, co je hora, zaškrtněte, jo. To bylo na bázi studijních předpokladů, takže také logické otázky. Logické něco, otázky. Jak jste říkal. No, něco, jak jsem říkal. Jako, něco z oboru, co studujete. A pardon, vy studujete co? Já studuju anglický jazyk pro manažerskou praxi. Vy studujete anglický jazyk pro manažerskou praxi? To existuje? Existuje tento obor. Pak nějaká lidová angličtina ještě? Existuje tento obor ve Zlíně. Takže asi vlastně, jde na světě nebude, ale... On určitě existuje i v Praze, ale tak asi, bude, Praze, asi se bude jmenovat nějak jinak v té Praze. Ne, co to je angličtina pro manažerskou praxi? To znamená, vy pak jako budete mluvit jenom s manažerama? Hi, a to říkají manažeři jinak. To se ještě uvidí. Nebo jaký rozdíl mezi hi, jak to řekne manažer a normální takovej taxikář z Londýna třeba? A víte, že, ani nevím, jako, víte, že nevím, ne. To bude ještě zajímavé, co se z toho vyvine. No, ale protože já vlastně, pro manažerskou praxi, abyste rozuměla normálním lidem potom. Já myslím, že určitě budu rozumět. Sorry, já rozumím jenom manažerům. No, já myslím, že normálním lidem je rozumět mnohem líp než manažerům, takže si to nebude problém. Je to taková těžší angličtina? Tak je to angličtina zaměřená taky i na biznis. Ale jenom, no, když je manažerská, tak musí být jako, a to jsou určitě ty fráze takový, ty nesrozumitelné blbosti? Tak i na to dojde, no. Já jsem teďka ve druháku, takže... No ne, takový ty znáte to, jak oni vždycky říkají, takový ty fráze, komerční, že jo? Komerční, no tak to jako zatím moc ne, to mi spíš jako, aby jsme se domluvili jako mezi normálníma lidma. No normálníma lidma to ne, když je to angličtina pro manažery. A myslíte, že manažeři nejsou normální lidi? Mm-hmm. V Česku moc ne. No a tak právě proto studuju pro ten anglický jazyk, protože třeba s těma anglickýma manažerama se domluvíme líp potom. Jo, a vy takhle mluvíváte někdy s anglickýma manažerama? Tak zatím ne, zatím ale ne, všechno bude jedno. Tak si o nich nedělejte takový iluze. Manažer. Tak určitě. No ale co jste tam tady dělali za ty testy? Vy jste říkala něco, jako jsem teda já vůbec ten příklad, ale tak to byly takový testy tak na základě toho, co to byly takové logické, takové ale testy logické, třeba například, který obrázek se nejlépe hodí do nějakého čtverečku a podobně. Jo, co je trojúhelník se čtverečku. Ano. Takže takové, a měli jsme na to teda málo času. Tak dalo se přes to přelízkouka. Tak určitě se dalo. Určitě se dalo, protože jinak bych tady neseděla dneska. Ne, ale tak je vidět, že... To tvrdil Pí na tom, že nejen pěkná, ale taky chytrá. Nebo je to tak. On je to spíš chytrá nebo vzdělaná? To je strašně relativní, jako to. Je, jako, že ne každý, kdo je vzdělaný, je ne, zároveň taky, chytrý, taky, že jo? Ale když je žena pěkná, se člověku zdá vždycky chytřejší. Myslíte? No, některým typům, jako jsem já jako, že... A vy máte pocit, že ne? Tak já si myslím, že některým mužům ani tak nezáleží na tom, jak je dívka chytrá, ale spíš, jaké má exteriérové kvality. No proto říkám, že se mu zdá trochu chytřejší. A tak jako... On vám pak řekne, že o exteriér mu nejde, ale že je strašně chytrá nebo sympatická. Samozřejmě. To je taková kuriozita. Viděla jste někdy krásnou ženu v hnusném autě? No, víte, já, jako, já když vidím auto, tak já se dělám spíš po chlapech, než po ženských. Chápu. Prosím vás, po jakých autech koukáte, když koukáte po chlapech? Tak, že jo, tak co tak projede kolem, že když vidím... Co projede kolem, to vás zajímá? Prosím vás. Čili co projede, vy do toho kouknete? Tak, to je takové vzájemné, že když jste jim nakřížovat... Čili on se hulí ze 105 a vy to... A ono se většinou kouká na mě, když tak ale stojí, může být 18 let. Takže navazujeme takový vzájemný kontakt očí, jo, tak na těch křižovatkách a to se potom krásně řídí, no. No ale tak ještě mě vysvětlete, čili to jsou dělali tyhle testy, byla promenáda, ta byla úplně stejná teda. To bylo velice podobné, jak no velice jako stejné, to bylo. Ano. Měla jste plavky, no, podobné hudba to hrála, hrála, tam seděli chodili starší chlapi ze Zlína a prohlížali si vám. Byl tam rektor nebo děkan, kakan, tyhle ty. No, bylo tam zastoupení té fakulty multimediální bylo tam zastoupení, měli ty taláry, ty čepice, ne, žezla. Oni tam byli ale v civilu tam byli. Civilu a byli na nás velice hodní. Potom tam byli na vás hodní, to oni jsou. No, to oni možná jako tak říkali, že by z toho mohlo ještě něco kávnout. No.
čeho se takhle prohlídli a pak řekli, ale pěkná, ten to hermelínu tam taky byl takový. Ne. Co si hraje na krále? To oni mají jenom na sváteční příležitosti. To mají jenom, když mají nějaký výročí oni, že? A nebo když si dávají ty metály. Oni to vypadají tak trošku legračně, takže no, si myslím, že to vypadá, že jde z divadla rovnou. No a ty tam seděli taky a teďko, jak se to probíhalo to finále, že oni teda řekli poslední tři? No a jaký to bylo, když se najednou řekli vás? Tak to bylo překvapení, určitě, no. Protože... A vy jste vyhrála i z té zlínské, i z té pražské sekce, jo? No, protože to v finále vlastně potom už byly holky z celé republiky. Takže to už bylo potom vlastně, se dá říct, že ta soutěž jako byla celorepubliková. A vy máte partnera? Tanečního. Čili on nechodí. Karla Plhoňová! Ještě vám tady s radostí dám jednoho Honzíka, druhýho Honzíka dáme paní Drábový a prosím vás, kabát, vy dostanete jednoho Honzíka dohromady s tím, že si ho každý můžete půjčovat, anebo v rámci spravedlnosti můžete taky vyhodit, jak budete chtít. Tak, to je pro dnešek všechno, já vám, dámy a pánové, děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Dámy a pánové, tak já jsem stál dneska zase v koloně, teda já tomu říkám spíš zácpa. Mně to připomíná spíš zácpu než kolonu v Praze a asi hodinu na nábřeží nebo hodinu a půl, takovej ten pražský standard. A tam nějaký blbec na to nadával, že my tam jsme v takovéhle zácpě a primátor, že prý lítá někde po horách. A já jsem si říkal, ty blbečku, teď my o něm vůbec nic nevíme, nebo málo, oni občas ta rádio noviny přinesou, ale já akorát vím, že je v tom základním táboře teďko. Ale já třeba nevím, jestli má dobrý lana, dobrý skoby, jaká zácpa ve městě, no tak stojím 2-3 hodiny, že jo, nebo jestli tady bude olympiáda, tyhle ty pitomosti, to mně přijde celkem bezvýznamný, ale je to nervák, jestli to vyleze bez kyslíku nebo s kyslíkem, bude mít dost kyslíku. Rozumíte, čili já si myslím, že to je úplně v obráceně, tyhle ty prkotiny, jako co je ve městě, nebo jestli vybouchne plynárna, no tak se opraví, no. Ale kdo má primátora, který leze na Mount Everest? Nikdo. Jenom my. A další věc je, upřímně řečeno, já nebudu klidnej, dokud se nevrátí. Jo, protože když tady je a je nějaký malér, tak já si vždycky říkám, BEM to vyřeší. No ale teď to je nervák. Pojďme se podívat, co nám přinesl tento týden. Prosím vás, dneska mám jenom jednu zprávu, ale za to výživnou, protože, jak víte, o nedávné aféře myslivecký, když šlo o ten odstřel Ťapy a Madly, což je velký skandál mediální, protože to poškodilo jaksi obraz myslivců, tak napsal nějaký divák velmi dobře, jak nebezpečná je znělka večerníčku vlastně. A teď dávejte pozor, večerníček se pohybuje po pochybném schodišti bez zábradlí. Chladnokrevně přitom škodí životnímu prostředí rozhazováním papírů, které patří do kontejneru s recyklovaným odpadem. Večerníček na konci schodiště bezmyšlenkovitě skáče do neznámých hlubin. Stále se přitom usmívá, což může u nezletilců evokovat pocit, že by měli napodobit jeho sebevražedný skok do hlubin. Večerníček, ač zjevně dítě, řídí automobil, to znamená nemá papíry, a navíc se nevěnuje plně řízení. Opět se usmívá, ačkoliv není připoután bezpečnostními pásy. A u dítěte to může evokovat představu, že řídit bez řidičského průkazu, bez připoutání pásem, je velká legrace. Večerníček balancuje na nebezpečné tyči, zakončené kolečkem.
Nevěnuje se dostatečně řízení, čímž ohrožuje nejen svoji bezpečnost. Napodobení večerníčka může způsobit těžké úrazy a automobil, který používá večerníček, svými splodinami unikajícími z výfuku ani náhodou nemůže odpovídat platným normám a jistě by nedostal osvědčení o technické způsobilosti. Který pořad má ještě podobnou znělku jako večerníček? Takže se ukazuje, že my jsme s večerníčkem buď kontroverzní, jak se v Čechách skutí říká, anebo přinejmenším pro děti nevhodní. Tak, to by bylo všechno. Tak. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych přivítal našeho prvního hosta, kterým je paní Dana Drábová. Paní Dana Drábová, ředitelka Státního úřadu pro jadernou bezpečnost. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste si přinesla nějakou tyčku? No to já jsem, když jsem uvažovala o tom, jak kompenzovat to zklamání, které vás a diváky nutně čeká, jste si pozvali nudného státního úředníka. Myslíte, že z vás nebude vyzařovat pozitivní energie? To se mě vyzařuje neustále, ale někdy je to těžko měřitelné a nevypadá to tak. Čili byste to ráda nahradila tou tyčí? Ráda bych to nahradila tou tyčí, za určitých tyčku? Okolností by to bylo možné. Jak jsem si říkala, dobře, tak exkluzivně pro pana Krause. Kus, že bychom tady udělali malinko ozáření nějakého palivového proutku, který se používá v jaderných elektrárnách. Jo, to jsou ty tyče, to jsou takovýhle tyčičky jenom. To jsou takovýhle tyčičky, ono pravda, v tom reaktoru jich je asi 50 tisíc. Tak to je hodně, no. 50 tisíc je tyče. Pardon, dovolíte? Jo, prosím. Abych jenom, no ale to jako moc nevydrží třeba, ne? No a musí to vydržet neuvěřitelný věci, protože třeba průtok tím reaktorem je 80 tisíc kubíků za hodinu. Průtok. Tlak 150 atmosfér, teplota 320 stupňů. Měla by být. Je. No když stoupá? Když stoupá, tak se musí snížit. A když se to nepovede? Když se to nepovede, povede. Tak se použije jiný prostředek. Jiný prostředek. Řekne tam. Se, prosím vás, stěhujem se. To až v posledním okamžiku. To až v posledním okamžiku. Jaká je tam taková lhůta na to zdrhat předtím? No. Tak ona na takovou tu velkou zdrhačku, to je asi kolik času? Lhůta na velkou zdrhačku je hodně, hodně dlouhá, protože i když se něco nepovede, tak ta elektrárna je udělaná tak, aby nikomu neublížila. Leda sobě. Leda sobě. No to ať si mrcha se sebou dělá, co potřebuje. Ano, tak je to dělaný, tak je to projektovaný, vyrobený a stavěný. Ne, tak počkejte, já jsem velký příznivec jádra, abyste věděla, jo. Já se s váma taky nepřu. Ale znáte to, lidi jsou z toho takový vždycky trošku, nebo obávají se to, mají z toho přirozeně obavy, je v tom kus ohromného nebezpečí, teďko byly ty maléry, že furt vytékala nějaká voda. No to je velký malér, opravdu, zejména když se z toho udělá havárie. No ne, a co to je, jak tečou furt ty vody z toho? To je ostuda. To je ostuda. Normální ostuda, ale zase na druhou stranu. A jako koho je to ostuda? Ostuda těch lidí, kteří to zařízení mají v ruce a kteří se mají starat o to, aby se tam takovýhle věci neděly. Protože ta elektrárna sice je udělaná tak, že s tím počítá, že občas může nějaký těsnění selhat nebo nějaký z odpuštění ohráblo zapomenout zavřít ventil. A tam jsou hodně zaměstnaný ohrábla? Málo. Já bych žádný elektrárny moc ohrábla nedával, že jo? Hrábla všichni potom. No jo, ale zase na druhou stranu takový ty statistický Gaussovy rozdělení platí všude. Jo, takže čili bez ohrábla se nepořídí no, nic. No přesně, tak hlavně. Ať hráblete, kam hráblete nějaký ohrábla, tam bude. Tak nějaký tam bude, že jo. A musíte s tím počítat, že tím pádem. Čili to je chyba ohrábla, že vytekla voda. Z větší části. Z větší části. No. Ale abychom, pane Krauzi, trochu zvážním, když dovolíte. No. Protože na těch jaderných elektrárnách, stejně jako v jiných rizikových provozech, to procento těch lidí, kteří skutečně by se dali tímto hanlivým slovem nazvat, je velmi, velmi malý. Oni jsou hodně pečlivě vybíraný. Na druhou stranu, nikdo, ani já a určitě ani vy se nevyhnete chybě prostě. No tak, ale já proto nedělám jaderný elektrárny. Ale i kdybyste dělal, tak by ta jaderná elektrárna se vám ubránila, to se vsaďte. Jo, no a teďko ještě tam je ohromný problém, ten odpad, že jo? Co s tím odpadem, kam se to fláká potom? Ale když ono, ohromný problém, no ohromný problém se z toho trochu dělá. Tak já jim se za problém s normálním odpadem, na to je jaderný. No to jo, ale toho normálního odpadu
si my civilizovaný dokážeme natvořit strašlivý objemy. Ten jaderný má nepříjemné vlastnosti, no. Ale ta příjemnější je, že je ho poměrně málo, objemově i hmotnostně. Což znamená, že se, i když ty nepříjemné vlastnosti, a velmi nepříjemné vlastnosti ano, má... Ano, tak zabíjí, to je velmi nepříjemná vlastnost. Je-li s ním nesprávně nakládáno, mohl by zabít. To není stejná věta. No dobře, ale co to znamená správně s ním nakládat? Znamená se k němu nepřiblížit, že jo? Znamená ho dobře izolovat od lidí no. A od životního prostředí. Ale tohle to je inženýrská záležitost, to je zvládnutý prostě. No zvládnutý, ale jsou tam ty chyby, přijde o hráblu a ozáří mě, že jo? No jo. Je rozhlábný, je ohrávný, protože jako, to tady je zabalenýho, ježišmarja, je to. Špatně utažený těsnění. A já s ním zvědavej, ukáž se to. Špatně utažený těsnění a kontejner na vyhořelý jaderný palivo jsou teda hodně, hodně rozdílný technologie. Počkejte, ještě do čeho se to balí? No, tak... Kdybych jsem to věděl, kdybych to viděl, kdo to nalez. Ten kontejner na vyhořelý palivo je vlastně, no... Jak to jednoduše říct? Obrovský tlustostěný sud, 3 metry na výšku, 1,50 m v průměru, do kterého se vejde zhruba podle toho několik desítek těch vyhořelých palivových souborů. Má několik bariér, tak aby ty palivové soubory byly dobře teda izolované, aby byly dobře odstíněné. No a tak mi řekněte, kolik těch sudů udělá Temelín za rok? Málo, Dukovany, no, málo Dukovany za 20 let provozu jich udělá asi 80. A kde jsou? V baráku, který stojí na území elektrárny. Já myslím, že řeknete věčný, tam nahoře v tom. Víte co, já bych ho docela chtěla, ten kontejner, on totiž, to je jedený jako palivo. Jako byste chtěla ten plný kontejner, no, jo? Já vám řeknu proč. Že byste si zašajnila sama, jako. Ono to na povrchu nesvítí. Skoro, to byste skoro nepoznal. I s velmi citlivým měřícím přístrojem, to... jo, ale... Ono to vyhořelý palivo, i když ta štěpná reakce už něho neprobíhá, tak má takzvaný zbytkový teplo. A to není malý, takže ty kontejnery na povrchu mají někde mezi 40 a 65 no, stupni. A proč se to nevyužíváte? No, vidíte to. Protože se to musí tak dobře hlídat, aby do toho nějaký to ohrávalo. No, to je zase někdo řekl, já přitopím, hele, a zatopil by celý vesnici. No. No a ještě teda, vy jste přesla tu tyčku a ještě nějaký měřák, který máte. Jo, to je na té. Máme měřák, aby jsme... No, a to je měřák na co? To je na radiaci? A to je měřák na radiaci. Tyčku mám takhle svěřím. Ano. Nebojte se, jediný nebezpečí, který hrozí, je vypíchnutí oka. No a počkejte, není to nějaká, co jste včera vyndali z Temelína? Ne, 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 ne. Ta tam nikdy nebyla. Ta Temelín neviděla ani neuvidí, ne. Takže to bych vám to sem přece netahala. No, kdyby hrozilo něco jiného, jo, než vypíchnutí oka. Že byste pak říkala, tak ten blbec si to ještě rád vzal? Tak a tímhle se měří jako radiace tady v prostoru třeba, jo? Ano. No. Protože radiace, tak nám to vesmír a příroda dali do vínku, je všude. Je všude, ano. Úplně všude. A tímhle se měří, jaká je míra, jo? Tímhle se měří, jaká je míra. Je to takový přístroj, který dokáže dobře indikovat. Vymysleli ho původně pro americký celníky a pohraniční policii, aby měli něco, kdyby jim tam někdo chtěl něco ošklivýho propašovat. Takže to jo. Se nosí na pásku. Ano. A je to velmi citlivý. Může to být tichý, může to být hlasitý. A no, co je to? Takhle to registruje záření, který tady prostě okolo nás všude je. No to tady nebylo, dokud jste nepřišli. Já odejdu, nechám vám to tady, jo? Vy jste nasáklá, hele. Tady nebylo, kolik toho je? Málo. No málo, no od vás akorát. Běžte tam, hele, vemte si to do ruky. A nebyla jste včera v tomhle, se bude v elektrárně? Včera ne, převčírem. Jo, no ne, že ty včera byste měla vyhodit vždycky asi, ne? Proč? Ne? Když to taky něco nasáknete, tak tam je zvýšená ta radiace trošku, ne? No, zase velmi málo, konec konců, no, na reaktorovém málo. Sále byste mohl přespat a nikdo by se nemusel starat o to, jestli se vám něco stane. Dada, no, už 20 let. Tak. No to nevím, jestli byste spal věčně, protože ono tam přece jenom, když něco, tak je randál, jo. Trošku. Je randál? Hmm. Jak to? Elektrárna je o čerpadlech. Čerpadla. A to... velmi výkonných čerpadlech. Tak to tam učí. No, takže zaprovozuje tam opravdu poměrně. No a tohle... teď si ukážeme, že tohle opravdu je uran. Jste se rozesmála, že tohle je uran? No jasně. A já si tady s tím jako blbec hraju? Dejte to pryč.
To bych do vás v životě neřekla, že se budete bát přírodního, tedy čerstvýho uranu. Tohle není přece čerstvýho uranu se docela bojí. A pro všude, i to máte i v těle. Čili vy jste mě přišla ozářit a hajdy domů. No to víte, že já se tady s váma budu ozařovat, ne, ale abych byla hloupá. Ale ukažte to ještě jednou. No, tak jo, tak jdeme. A to když se k tomu přiblížíte... No čili, když to takhle řve, tak už je to závadný, ne? Ne, není. A jak teda to dělá, když je to závadný? To by se vám tady... Místo pětky objevila devítka, to už je jako věc, kdy to ještě není závadný, ale už byste se měl starat, co okolo sebe máte. A závadný je to od kdy teda? A na to existují limity. Tohle to je opravdu... Si vemte. Já si to klidně vemu, já se toho nebojím. Já s tím, že jo, s uranem. No ono to opravdu k ničemu jinému není, než do té jaderné elektrárny, já nebo pro to, abych vás tady s tím bavila. No tak je to taková zábava jenom pro někoho, že jo. A to se nevypadá, že byste se tak moc bál. Počkejte, jsou ještě nějaké chvíli jaderné vtípky? Existují ještě jaderné vtípky, ale to já jsem si říkala, že to nebudu přetěžovat jadernýma vtípkama, ale mám tady sebou věc, která... Jste scout? Nebo byl jste scout? Počkejte, neříkejte, řekněte, co sebou máte. Ne, nebojte. Ne, ale že jako, co to je tak za... Tak byl jste scout? No podle toho tak na takovýhle uranový nějaký dovádění jsem nebyl. Používal jste buzolu? Buzolu? Hmm? No to jo, to vím, co je. Měla svítící ciferník? Ne. Tak, to jste byl teda opravdu asi vybavený ničím. Já mám hodinky svítící. No, to z největší pravděpodobností něco radioaktivního bude. Ale... No, tam je fosfor, ne? Ono se někdy dával fosfor, ale někdy se taky dávala rádiová barva. Ty hodinky tak, pak svítily pěkně. No. Tak zkusíme změřit, ne? Ty hodinky? Ale počkejte, tohle si musím dát někam jinam. Jo, jakože mě změříte, jak mám radioaktivní hodinky, jo? Pakli vůbec, no. A jsou třeba lidi rozdílně radioaktivní? Jsou. Jo? Jsou. Ukažte, jak vy jste radioaktivní. To on to neumí. Tak citlivý zase není. Není, aha. Mm. Zkuste to na mě. Co je? To máte s tou budem. To mám z cítičky blbý. Čili... No tak u vás není divu. Tak ještě uděláme tady. Ten je ale trošku radioaktivnější. To udělá ta kamera možná. A nebo ta kamera. Ale, takže lidi jsou... Tak ještě můžeme tady. No tak pán je málo. Asi jako je línější. Ale... Čili každý je trošku jinak radioaktivní. Trošku jo. No. A ještě mi řekněte, když jste teda ředitelka úřadu pro jadernou bezpečnost, co mám dělat já, abych byl jaksi v bezpečí proti jadernému nebezpečí? Bez ohledu na ty vaše elektrárny, které máte na starosti. Věřovat úřadu. No to dělám, jako no. Co mi zbývá. Když vám nebudu věřit, tak co? Můžu hodit novinama, to je všecko. Ano. No, no ale jinak ve svým soukromí, kde ještě je takový výskyt třeba nebezpečný, nebo na co bych si měl dát pozor? Víte co, já na vašem místě bych se hodně ptala, pokud chodíte k doktorovi, já vám to moc nepřeju, proč mě chce rentgenovat, jaký má ten cajk, jestli, když byste šel na rentgen zubů, tak jestli vám dá nákrčník, který vám odstíní to záření rentgenovský, tak aby nesvítilo tam, kam nemá. A co si plánujete, když nebudete tady hlídat jadernou bezpečnost, co byste tak si představila, že byste dělala? Jako myslím, když třeba byste měla volno. Jo, když bych měla volno, když bych měla dlouhý volno, to se taky státním úředníkovi může stát mimochodem. No tak bych konečně po pár letech si to zatrénovala trochu a vyrazila do hor. Taky do hor, jo? Hory mi chybějí. No jo. No. Jako BM, jo? Ale ne na Everest. A to je nějaká úřednická nemoc v Čechách, ne? Vy chcete všichni do hor? No, tak se to sešlo. Dana Drábová! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Kabát! Pardon. My na to nejsme.
skrytý krtek Joy. A když nemám co na práci, tak pozoruju krtky, jak marně čas utrácí, když dělají ty svý hrudky. Mám vody plnou konvici, tou zmařím jejich píly. Už se těším za chvíli, jak krtkům dojdou síly. Ale oni plavou, zakloněnou hlavou, prsa nebo znak, ano je to tak. Ale oni plavou, zakloněnou hlavou, prsa nebo znak, ano je to tak. Posekej celou zahradu a všechno lučník vidí, to se potom černej krtek mnohem lépe chytí. Najdi tu správnou díru, do který se voda leje, jestli to nezabere, vím, co se ti tam děje. Oni ti tam plavou, zakloněnou hlavou, prsa nebo znak, ano je to tak. Ale oni plavou, zakloněnou hlavou, prsa nebo znak, ano, je to tak. Vraťte Portu Trumpu. My jsme tady tolik lidí na Pohovce ještě neměli. Dobrý večer. Ještě jednou, dobrý večer. Ještě jednou, Josef večer, Charybel. Dobrý večer, prosím. Dobrý večer, pánové, prosím. Posaďte se na Pohovku, pod Pohovku. Nebude vám vadit, když vás tak zhruba představím jako kabát. Ale samozřejmě skupina Kabát nás bude reprezentovat v soutěži Eurovize, což je zajímavé, protože jste vyhráli vlastně tu českou soutěž a teď půjdete do Helsing, že jo, kde budete v nějakém finále a pak postupují ještě nějaký do úplného finále, nebo jak to je? Semifinále, finále. Semifinále, finále, čili je to v podstatě jako fotbal. Co jste tomu říkali, když jste vyhráli? Já jsem koukal k Vejr, jo? Já jsem teda byl z toho velice překvapen, protože jsem to nečekal. Já taky ne. Co by... Já to čekal. Vy jste to čekal? Já jsem to čekal. Já bych vás měl teda přece jenom stručně představit, pánové, tak jestli byste mě pomohli s tím, že bychom to vzali tam nebo od vás třeba. To je Hurčík, Radek Hurčík. Radek Hurčík, ale kterému říkáte Hurweis, že jo, čili bicí. O něm tady mám zajímavý informace, co byste tak o sobě řekl? Já vám dám mikrofon, tak to je, rozumíte, jedete do světa, musíte umět o sobě taky něco. Hej, jasně. Co byste tak, pane Hurweisi, o sobě řekl? Co bych tak řekl? Celku nic. Celku nic. Já vám řeknu, co tady mám o vás já, jo? Není o něm co říkat. Hele, na bubny má oblíbenou hospodu v Koštanech, je to pravda? Je to pravda, Sokolov na Koštanech. Kde pořád vysedává, když nehraje, prej? Samozřejmě. Jo? Jinak hraje na bubny, což jsme viděli, na a bubny. Má vynikající zahradu s vycpanýma ptákama. No jenže, když přijde špalek ze psem, tak mě všechny sežere. Počkejte, vy máte fakt zahradu s vycpanýma ptákama? Jo. A to se dá léčit, ne? Nejenom ale vycpaným, protože, pardon, můžu? No bude, no tady je úplná svoboda. Je, super. Já jsem k němu jednou přijel, to měl nově udělaný nějaký bazének a říkám, je, Hurweis, ty máš kachnu! Jo, a teď jsem tam šel k té kachně a říkám, pojď sem, pojď. A říkám, to je jaká cvičená, že se nebojíš, jo? Ona byla gumová, ale já jsem to poznal. Ona byla gumová. Ale až asi ze 2 metrů, já jsem tam 10 minut okolo ní poskakoval. Já jsem od pičky. No nejde o to, jestli zná pravou kachnu. Jestli nezná jenom tyhle umělý. No on umí vařit, to je jeden z členů kapely, který umí vařit dobře. Je dobře vařit. Těch kachen už bylo i nepravejch. Jo. Vlastně pravejch. Dobře, no. Tak prosím, pánové, dál, prosím. Tak co byste tak o sobě řekl stručně? Ota Váňa, kytarista? Já hraju na kytaru v Kabátech. Já vám již tak pak můžu říct, co tady mám po vás já, jo? Mluvte. Jste se odstěhoval z Prahy jediné, jo? Steplic, teda do Prahy. Jezdí na kole? Jezdím velmi rád na kole. Staví barák, takže nemá čas na nic jinýho. A mluví jenom o okapech, cihlách a elektrice. To volal Melanovi, ne? Ne, tak já se ptám, co máte okapy? Ne, na kole jezdím, protože to mě strašně baví. Mluvte, čte do toho mikrofon. Jo. A z čeho máte okapy? Okapy ne, ale s okapama problém nemám, ale měl jsem problém s komínem, teď byl takový orkán, že jo, jak se jmenoval Kirill. Tak jsem přišel domů a komín místo na střeše byl na zemi. A vy si to stavíte sám? Ne, to ne. A on se neží postaví na zemi a pak ho... Ono tam chtěl dát hotový. Líp se dělá na zemi, že jo? Jo, tam dá. Kdybych to stavil sám, by to možná dopadlo líp, jo, ale tohle... Dobře, tak děkujeme, prosím.
To je Tomáš Krulík. Tak. Tomáš Krulík. Tak rovnou, co tam máte na mě? Vy máte dvě obrovské uchylky, ale to vám řeknu, až o sobě něco ne. Ne, počkejte, na mě nekoukejte, tam máte diváky, publiku. Tak prosím, co byste tak o sobě slušně řekl? Já hraju ty taky uchylky na... nechte mě. Já hraju taky na kytaru. Taky na jinak tady čtu, že máte obrovskou motorku, tříkolku. No, mám. A jste v nějakým motorskářském klubu a jezdíte prý hrozně rád na kole? No. A nejdřív prý ráno jezdíte na rotopedu a pak ještě jdete na kole? Protože se na tom rotopedu vždycky s potěm roztoru chuť natočený, jo, tak běžím do garáže pro kolo. No a vy třeba ráno vstanete, nejdřív si jedete na rotopedu, jo? No. A to se tak rozjedete, že si jdete pro kolo a dorazíte to na kole. To jim říkám, že na tom rotopedu se spotím. Dostanete chuť natočený a jdete si 100 km natočený. To tam je taky napsaný, jo. Tady je všecko. 100 kilometrů to ne. Dobře, tak prosím, ještě. Já mám tohle, to v pohodě. My jste v pohodě. No, a teďko bych se třeba zeptal, jak pánové děláte ty vaše písničky? Jaký máte takový koncept, třeba pokud jde o skládání? Jak to vůbec vznikne? Tak nejdřív někdo přijde s nějakým nápadem na melodii. To jsem tady čet, že chlapíci kytaristi přijdou s nějakým riffem nebo s něčím, jo? Pak tak to funguje, ano. Funguje to tak, že vlastně oba kytaristi a Milan se vždycky slezou doma u někoho a ten holej, tu holou kostru udělají doma, no a to se pak všechno přenáší pak do studia, kde se to už vlastně s těma zvukama, který by se pak mohl objevit na CDčku, a texty? Nahrává. Texty dělám já. No a jak vy děláte ty texty? Jako, že se necháte inspirovat tou muzikou? No přesně tak, no. Jo. Já prostě počkám, až kluci vlastně udělají nápěv, oni přinesou nějakou pecku, já se pak nechám inspirovat tím nápěvem a podle toho? Na to text. No a text na muziku to vy neděláte? To neumím. Já nejsem básník a vůbec tohle to nezvládám, prostě. Já prostě akorát zkouším psát na těch melodie, no. No a co, když oni nic nepřinesou? Tak nic nenapíšu. Tak nic nenapíšu. Čili je obdivovný, že furt něco nosej, ne? Oni furt něco nosej a furt něco píšu, no. Jo. Akorát, že já teda píšu málo, protože oni málo nosej. Takže my máme tři roky vlastně pauzu a on pak málo zpívá. On málo zpívá. Tudíž málo jezdíme a málo hrajeme. Čili oni jsou ale klíčoví vlastně. Oni jsou vlastně k ničemu. No hele, a jak se chystáte na ten Eurosong? Byli jste se tam podívat aspoň nebo něco? Někdo z vás? Jako ve Finsku? No. Já teda ne, osobně. No ne, tak nebo není to potřeba teda? Čili vy tam přijedete a zase odspíváte? No, tak jako jsme to udělali tady, že jo? Přijedeme, odspíváme, no a uvidíme. No uvidíte. No a jsou tam nějaké podmínky, musíte zpívat to, s čím se tady vyhráli? Jsou tam takové podmínky docela jako ostrý na to, teda, že my jsme zvyklí tak trošku free všechno dělat. Tak třeba ta písnička nesmí být další 3 minuty. No, a ta vaše jak což dlouhá? Je, což 3 minuty? 3 minuty po úpravě. Typický rozobrání, ale po úpravě. Protože ona měla 3.15, no 3.20. Měla 3.15, ale vyšmykali. Pak třeba musíme hrát v tom, v čem jsme vystupovali tady, v Čechách, tak to samé oblečení musíme mít tam. A proč? To já nevím, ty jich a finsky neumím. Ale je to divný, ne? No je to divný, a smí se to vyprat ty šaty mezi tím? Já jsem se ptal taky, jestli trenky si můžu vyměnit, protože to by mě Libuška asi přerazila. Ale pak ještě, já nevím, co tam je za podmínky, jsou tam docela podivný, jakový. No a to bude jako živý koncert? To je, kapela to má udělaný tak, že muzika je half playback, nebo playback vlastně, a já jsem živě, já zpívám živě. Nebo vokály, všechny vokály jsou živě. Vokály, že by se tam nemuseli jet ani, nebo kdo nespívá? No, nespívá, ne. Kud si by tady mohli zkoušet nový písničky, že? Ne, jedeme všichni, no ale je to... Teď jsem přičel, že tam bude taky DJ Bobo, nebo jak se jmenuje, že? Opravdu? No, zase. No, se kvalifikoval. Za co? No, za co? Za písničku nějakou? Tam se za Švýcarsko, jiný... tam se... No, za Švýcarsko. Za Švýcarsko. No. Tam se za nic jiného nelze dostat. No, ale tak já nevím, proč tam jde ten zbytek z té české televize. Ty nehráli nikde. A tam jde zbytek z české televize? No, ty co děláte pořád, jo? To by bude dát 200-300 víc. No, to bylo 3 speciály, aby... To tak bývá, to je taková ta česká přísavkařská metoda. Ale tak dřív to byla taková Nobel soutěž a teď to vyhrajete vy, to je zajímavý, ne? Jo. Všechno upadá na světě asi. Zase, že jo, vlastně tak vyvíjí zvlášť. Já jsem si říkal, tak nic proti vám, ale to byli dřív takový, pamatujete to? Ne. Nepamatujete? Pamatujete něco vůbec? Jsem... Když jsem v takovém tom klidném období, že používám pivo, který nemá alkohol, tak si pamatuju hodně. Hodně, ale jinak normálně jinak to pivo to bere sebou. Tak to musíte vědět od sebe, že jo, taky v tom ne, věku už jako si člověk pamatuje prd. Já si pamatuju dobře všechno. Vy nepijete? Ne. No pak bych byl blbej. To jsem radši chytrý, ale střízlivý. No. Teda chytrý, je prostě normální, že si pamatuju, no, třeba cestu domů a takové věci. No. Kde jste to skončili? No tak... Vy
pět, ale silný pivo. To je triák. No a teďko ještě jde o to, kdybyste postoupili ještě do toho finále, to už by mohlo začít třeba s Evropou. Hele, co se děje, že? Je to možnost, no. Je to vlastně, já nevím, jak to tam je, tam 41 účastníků v tom semifinále, ale nějaký země, který se umístili minulý rok do první desítky, myslím, postupují rovnou do finále. On je to takový zamotaný celý. Deseti postupy. Hele, a nějak zařídit se to tam nedá, jako? Po naše. To by muselo. Česká televize, bo. Co? Nepropijem teda či ty peníze? No ne, tak za tu výhru. Vy si to budete pamatovat, já ne. Mě to bude. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Karla Plhoňová. Já se omlouvám, že zrovna na vás vyšlo takhle zakabátěnej pořad, ale... No, já jsem si musela dát pozor, abych nestoupla na kabát, ale... Ne, ale my to považujeme za úspěch tady, že kabáti jedou na ten Eurosong a dokonce každá kapela, která postoupí na Eurosong, si tady sama může zahrát, anebo když vyhraje cenu Grammy. Ale měl bych říct, že vy jste Miss Akademie 2007. Ano, je to pravda. Je to pravda? Ano. Máte to potvrzený, ne? Tak něco, nebo bych tomu nevěřil? No, nějaké ceny doma mám už, takže... Ne, doma, tady sebou máte nějakou tady průkazku. Sebou, já jsem si sebou přivezla taky jako šerpu, že třeba... Šerpu? Ano, šerpu, ale mám šerpu? V šatně, protože já se tak jako nerada prezentuju v takových těch jako... No, já rád, já bych si to vzal sám. Já myslím, že by vám slušela, no. Já myslím taky. No, tam by aspoň nepadala z těch ramen, tak jako mě. Na mě by nepadala. A kdyby padala, já bych jí přidržel. Ale vy jste mi z Akademie 2007, což teda znamená, že jste vlastně ne nejhezčí a taky nejchytřejší. No. Nebo nejvzdělanější, nebo jak je to? To je takové jako klišé. Ne, klišé, no to pojďte, to se naučte, je asertivní, čili jste nejhezčí a nejchytřejší. A teďko tak... v jakým okrsku, jako, nebo? Tak ta... Tak ta soutěž jako má takové moto, že i vzdělaná dívka může být krásná. No to rozhodně, tak Heidi nepoznal, ale mě zajímá. takže tím by se samozřejmě, to neznamená, že je nejchytřejší, že? No tak jaká je, když je Miss Akademie, tak určitě je jako nejhezčí a zároveň? Tam podmínkou je, aby ta dívka byla vysokoškolačka, nebo no. Studovala alespoň vyšší odbornou školu. No, aby jste vysokoškolačka. Takže tuto podmínku já splňuju, já no. Studuju ve Zlíně. Proto já jsem taky neúčastnil se té soutěže. A to je škoda, ale já myslím, no. Že byste se tam krásně viděli. No já budu Miss Gimple. No, ale ještě jsme to nepověděli, čili vy jste pak byli v tom semifinále. Ano. No a tam jste taky měli tu promenádu jako? Tam jsme měli, ano, tam jsme měli promenádu. A co jste měli na sobě, plavky taky? Plavky jsme si černé. No čili klasika, žádná klasika. Akademia najednou, ne klasika, lidovka. No, ale důležité bylo, že jsme museli vlastně tam vyplnit takový, tam nám dávali test. Jo, tam jste dělali test. Aha. A ten test byl, jako nebyl znalostní naštěstí teda. Proč? Ale tak ono by to bylo takové těžké, protože... Na tabel test je vodůvka, co je hodno, zaškrtněte, jo. To bylo na bázi studijních předpokladů, takže také logické otázky. Logické něco, otázky. Jak jste říkal. No. Něco, jak jsem říkal. Jako, něco z oboru, co studujete. A pardon, vy studujete co? Já studuju anglický jazyk pro manažerskou praxi. Vy studujete anglický jazyk pro manažerskou praxi? To existuje? Existuje tento pak obor. Pak nějaká lidová angličtina ještě? Existuje teda? Tento obor ve Zlíně. Takže asi vlastně, jde na světě nebude, ale... On určitě existuje i v Praze, ale tak asi, bude, Praze, asi se bude jmenovat nějak jinak v té Praze. Ne, co to je angličtina pro manažerskou praxi? To znamená, vy pak jako budete mluvit jenom s manažerama? Hi, a to říkají manažeři jinak. To se ještě uvidí. Nebo jaký rozdíl mezi hi, jak to řekne manažera normální takovej taxikář z Londýna třeba? A víte, že, ani nevím, jako, víte, že nevím, ne. To bude ještě zajímavé, co se z toho vyvine. No, ale protože já vlastně, pro manažerskou praxi, abyste rozuměla normálním lidem potom. Já myslím, že určitě budu rozumět. Sorry, já rozumím jenom manažerům. No, já myslím, že normálním lidem je rozumět mnohem líp než manažerům, takže si to nebude problém. Takže je to taková angličtina? Tak je to angličtina zaměřená taky i na biznis. Ale jenom, no, když je manažerská, tak musí tak být jako, na běži. A to jsou určitě ty fráze, takový ty nesrozumitelné blbosti? Tak i na to dojde, no. Já jsem teďka ve druháku, takže... No ne, takový ty, znáte to, jak oni vždycky říkají, takový ty fráze, komerční, že jo? Komerční, no tak to jako zatím moc ne, to my spíš jako abychom se domluvili jako mezi normálníma lidma. No normálníma lidma to ne, když je to angličtina pro manažery. A myslíte, že manažeři nejsou normální lidi? Česku moc ne. No a tak právě proto studuju pro ten anglický jazyk, protože třeba s těma anglickýma manažerama se domluvíme líp potom. Jo, a vy takhle mluvíváte někdy s anglickýma manažerama? Tak zatím ne, zatím ale ne, všechno bude jedno. Tak si o nich nedělejte takový iluze.
Manažer je manažer. Tak určitě. No ale co jste tam teda dělali za ty testy? Vy jste říkala něco, jako jsem teda já uvedl ten příklad, ale tak to byly takové testy tak na základě toho, to byly takové logické, takové ale testy logické, třeba například. Jako například, který obrázek se nejlépe hodí do nějakého čtverečku a podobně. Jo, co je trojúhelník, co je ano. Takže takové, a měli jsme na to teda málo času. Tak dalo se přesto přelíst, kouka. Tak určitě se dalo. Určitě se dalo, protože jinak bych tady neseděla dneska. Ne, ale tak je vidět, že to tvrdil pí na tom, že nejen pěkná, ale taky chytrá. Nebo je to tak. On je to spíš chytrá nebo vzdělaná? To je strašně relativní, jako to. No, jako, že ne každý, kdo je vzdělaný, je ne, zároveň taky chytrý, že jo? Když je žena pěkná, chce člověku zdá vždycky chytřejší. Myslíte? No, některým typům, jako jsem já třeba. A vy máte pocit, že ne? Tak já si myslím, že některým mužům ani tak nezáleží na tom, jak je dívka chytrá, ale spíš, jaké má exteriérové kvality. No proto říkám, že se mu zdáhne trochu chytřejší. A tak jako... On vám pak řekne, že o exteriér mu nejde, ale že je strašně chytrá nebo sympatická. Samozřejmě. To je taková kuriozita. Viděla jste někdy krásnou ženu v hnusném autě? No, víte, já, jako, já když vidím auto, tak já se dělám spíš po chlapech, než po ženských. Chápu. Prosím vás, po jakých autech koukáte, když koukáte po chlapech? Tak, že jo, tak co tak projede kolem, že když vidím... Co těch... projede kolem, to vás zajímá? Prosím vás. Čili co projede, vy do toho kouknete? Tak, kdy vám něco neutekalo? No, to je takové vzájemné, že když jste jim na kouknete... Čili on se hulí ze 105 a vy to... A ono se většinou kouká na mě, když tak ale tam stojí, může být 18 let. No, takže navazujeme takový vzájemný kontakt očí, tak na těch křižovatkách a to se potom krásně řídí, no. No ale tak ještě mě vysvětlete, čili to jsou dělali tyhle testy, byla promenáda, ta byla úplně stejná teda. To bylo velice podobné, jak no velice jako stejné, to bylo. Ano. Dala jste plavky, no, podobné hudba to bylo, hrála, tam seděli chodili. Starší chlapi ze Zlína a prohlídali si vám. Byl tam rektor nebo děkan, kakan, tyhle ty. No, bylo tam zastoupení té fakulty multimediální bylo tam zastoupení, měli ty taláry, ty čepice, že zlá. Oni tam byli ale v civilu, tam byli. Civilu a byli na nás velice hodní. Potom tam byli na vás hodní, no to oni jsou. No, to oni možná jako tak starý říkali, jsou takhle že hodně. Z toho mohlo ještě něco kávnout, no. Čiho se takhle prohlídli a pak řekli, ale pěkná, ten v tom Hermelínu tam taky byl takový, ne. Co si hraje na krále. To nic. Oni mají jenom na sváteční příležitosti. To mají jenom, no. Když mají nějaký výročí oni, že? A nebo když si dávají ty medály. Oni čili... to vypadají tak trošku legračně, takže no, si myslím, že... No, oni to vypadá, že jde z divadla nějakou... rovnou. No a ty tam seděli taky a teďko, jak se to probíhalo to finále, že oni teda řekli poslední tři? No jaký to bylo, když jste najednou řekli vás? Tak to bylo překvapení, určitě, no. Protože... A vy jste vyhrála i z té zlínské, i z té pražské sekce, jo? No, protože to v finále vlastně potom už byly holky z celé republiky. Takže to už bylo potom vlastně, se dá říct, že ta soutěž jako byla celorepubliková. A vy máte partnera? Tanečního. Čili on nechodí. Karla Plhoňová! Ještě vám tady s radostí dám jednoho Honzíka, druhýho Honzíka dáme paní Drábový a prosím vás, kabát, vy dostanete jednoho Honzíka dohromady s tím, že si ho každý můžete půjčovat, anebo v rámci spravedlnosti můžete taky vyhodit, jak budete chtít. Tak, to je pro dnešek všechno, já vám dámy a pánové děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím.